vlastně si ani nedokážu představit, že firmní kultura má nějaký cíl. Jako pro mě je to každodenní posouvání se někam dopředu a celou dobu vlastně jenom ověřuju, jestli dostávám ty signály, hele, baví nás to pořád, je to ono, jdeme správným směrem. Ale ono vlastně nejde tu značku úplně budovat. Ona, ta značka je jako vybudovaná, vytvořená a vy ji můžete tak maximálně jako pomenovat a říct, nebo dát konkrétní jako slova tomu, co se tam děje, ale vlastně ta firemní kultura, ta se děje, zatímco vy se nedíváte. Ta role toho rekrutera se dneska daleko víc posouvá do role jakéhosi průvodce tou kariérou. Že příběhy táhnou a když ty příběhy máte, jakože nejsou někde napsaný a někde jako vycucaný z prstu, tak jsou hrozně autentický. A když vyprávíte příběh a máte tam tu konkrétní osobu, tu konkrétní tvář, konkrétní jméno, tak si myslím, že se s tím lidi dokážou strašně jednoduše stotožnit. A já si myslím, že příběh jako pomáhá vždycky. Moje pojetí leadershipu, který jsem tam objevil, nevím, zase si je správný nebo dobrý, ale připadá mi na mý cestě, že si mám projít o to vytvářet prostředí, aby lidi mohli růst. My jsme nikdy vlastně neoslovovali lidi napřímo, že bychom šli na LinkedIn a někoho oslovili. Já jsem se toho jako bál, řekl jsem si, že nás odmítnou a nemám rád odmítnutí. A začali jsme to dělat pořádně až letos a vlastně nikdo nás nikdy neposlal do háje, že to funguje tak dobře, že nemáme potřebu, myslím, že to je neefektivní pro nás, aby jsme chodili na nějaký portály pracovní, dávali inzeráty, protože přes tohle to dostaneme lidi, kteří fakt chtějí dělat u nás a zajímá je to. Já mám jednoduchý důkaz, taky můj osobný, že se těším do práce a že se těším za těmi lidmi. A mám pocit, že oni se těší do práce a že jsou šťastní, mám taky dojem. No. Typická reakce majitele jiné firmy je, no jo, u vás je to možný, ale u nás to rozhodně ne. A teď jako se člověk jako zamyslí nad tím, co je teda tím argumentem, že zrovna jako u nás to bylo možné a u nich ne. A teď jako teď přichází ty různý zástupní problémy, jako no my máme a teď jako si dosaď jakýkoliv důvod vlastně chceš, ale jako podle mě, když člověk chce, tak to jde a nikdy neříkej, že něco nejde, protože pak přijde někdo, kdo neví, že to nejde a udělá to. U nás jsou procesy sprostý slovo. U nás se procesy neříkají. My jsme podle mě jako lidi antropologicky stvoření v tom být, od jak živa byli lidi v nějakých společenstvích, klupách, mečkách a firma je jenom jedna s forem, dnešní forem toho, jak lidi jsou jakoby spolu. A že my prostě chceme být s jinýma lidma.